Čau, tak já zdravím u dalšího videa. Teď jsem byl akorát nakrmit kočku. Teď koukám ještě, že měli naproti tady. Měli asi vyprovodit. Nicméně my jdeme na video. Tak doufám, že ji hnedka nepřeválcuju. No. A my si řekneme, co se stalo, co se nestalo a co se bude dít. Byl jednou jeden zákazník a ten scháněl motor do Mitsubishi Outlander. A měl jsem za úkol ho teda sehnat, nicméně on byl zároveň nějako nespokojen se svým autoservisem. Že se vám neukázal čepici, jako to mám z AliExpressu, jako mám tam tu, kterou jsem měl vždycky, tak teď mám trošku odlišnou, nicméně taky pěknou. Číňani to mají prostě jako tohle super. No a motor se nedařilo sehnat a Pán byl jakoby nespokojený se svým autoservisem a ptal se mě, jestli nemám prostě nějaký autoservis, kde by mu to auto dali dohromady. Akorát, že samozřejmě je to blbý, když prostě převážíte rozdělaný auto jakoby v krabicích, jo. Alespoň co se motorového prostoru týče. Jo, takže já jsem řekl, že ano, že prostě mám takový lidi, který by mu to dali jakoby dokupy. A teď jste viděli příklad, prostě v obytné zóně se může parkovat pouze na parkovišti. Ne, lidi prostě tady budou parkovat pořád podél silnice, mimo parkoviště, takže pak nastane takový problém, že vám prostě do cesty vletí auto, když vy objíždíte právě ty auta. No. Nicméně ještě jsem zapomněl na jednu takovou věc zmínit. Začalo to tak, že pán objednal ten motor a my jsme ten motor koupili. A já jsem ho koupil, odvez jsem ho na ten jeho servis těm jeho mechanikům a říkám, hele, hlavně to pořádně zkontrolujte, než to namontujete. Je tam klasický nákup přes internet 14 dnů. A pokud se prostě tohleto nedořeší nebo překročí, já už s tím potom jakoby nehnu. Jo, jasný. No, ozval se mě za 2 měsíce s tím, že ten motor nesedí a že je jiný. A já říkám, no pane, a co teď mám dělat? Řekněte mi, co teď mám dělat, jako když se ozvete za 2 měsíce, to nejde vrátit prostě, jo. To je prostě zákon a tak je to nastavený. No a nakonec jsme se teda dohodli tak, že já ten motor na bazoši teda prodám, že to byl jako trochu starší pán a tak jsem se nabídl, že ten motor prostě, že mu ho prodám a až se ten motor prodá, že za ty prachy koupíme ten správnej. No, že ten motor prostě ne a ne se prodat, až jednoho dne se prostě ozval člověk na bazoši, že by měl o ten motor zájem. No a mezi tím teda jsme nechali převíst auto, jako celek jsme nechali převíst těm mým známým na ten autoservis. A já jsem na tom autoservisu, kde měl pán ten motor, tak jsem
bylo pěkný auto, to byl známý z Trutnova. Tak jsem tam jel a naložil jsem zbytek věcí. Jako převodovku, nebo takhle. Motor s převodovkou, protože převodovku ze starého motoru oni mezi tím dali už na ten novej, takže mi to dali jako celý prostě. To byl motor, který já jsem prodával na Bazoši. Pak mě dali ten starý poškozený motor a pak samozřejmě všechno, co tam, veškerý hadice, trubky, turbo, klima, kompresor a hlavně mě bylo řečeno už tím zákazníkem, že na tom motoru je, neboli v převodovce, že je úplně novej dvouhmotový setrvačník se spojkou, kde platil asi 18 tisíc. No, a mě se ozval na Bazoš teda pán, s tím, že má zájem o motor a že by si pro něj přijel s Příbrami. A říkám, dobře, není problém, ale jelikož mě dal ten pán ten motor a je na něm prostě přidělaná převodovka, tak já zajedu za známejma a tu převodovku mě z toho schoděj. Ne, to nemusíte, to já zvládnu sám. Klidně přijedu v sobotu a udělám to. A říkám, no, tak dobře, no. Tak on přijel. My jsme teda kecali u toho samozřejmě, že jo, protože pán se jevil docela sympatický a měl ještě sebou malýho syna. Tak jsme kecali. A on sundal převodovku, říká, já ji odstrčím takhle bokem a ten zbytek vám položím sem. No a já jsem viděl, jak pokládá, no prostě nahoře byl jakoby, je to sourány ze zadu, to musím dneska vlíst. Byla lamela spojková. No a samozřejmě já jsem nevěnoval pozornost, že jo, jak jsme prostě kecali u toho, jak jsem prostě pitomec a věřím lidem, že jo. No a tak on prostě odjel s motorem. Vzal si nakonec raj ten druhej. Ten, který byl vlastně potkanej. No a došlo na to, že ten pán už s tím autem prostě nějak ztratil trpělivost a říká, hele, když nemůžem sehnat ten druhý motor, tak na to kašlem a zeptejte se těch vašich kamarádů na tom servisu, jestli to auto, který tam stojí, prostě nechtějí, plus ty díry, co jsou u vás, a prostě si to nedají dohromady. Tak já se jim jako zavolal, oni říkali, jo, za tady ty peníze si to prostě vezmeme. No, tak já jsem jim tam teda dovezl zbytek těch věcí a oni mi říkají, hele, kde je dvoumotový setrvačník? A já říkám, no jo, ten jsem ani nenakládal, to si děláš srandu. Zavolej tomu chlapovi. Protože oni věděli, že jo, já jsem říkal, hele, přijede chláp, říkal, že to sundá sám, tak nebudu potřebovat, aby se mi s tím pomohli. Samozřejmě pán mě nebral telefon, jo. Tak jsem mu psal na mail, namluval jsem mu hlasovky nové na WhatsApp, psal jsem mu SMSky, ale všechno slušně. Jo, jenom prostě, že došlo zřejmě k omylu a že si teda zřejmě omylem odvezl i setrvačník, že jsem tomu prostě nevěnoval pozornost, tomu, co tam sundal pořádně a samozřejmě moje velká blbost byla, takže jsem si to ani neskontroloval.
No, takže prostě došlo k tomuhle omylu. Z jeho strany zřejmě prostě omyl, kdy si odvez novej setrvačník. Pán mě teda nereagoval. A teď koukám teda na bazoš, co tam prodává. A on normálně prodává úplně novej dvoumotovej setrvačník, jo, u kterýho psal prostě původní cena 13 000, prodám za 9 a byla to prostě i ta značka Look, jo, od který byla ta spojka s tou dvoumotou a zároveň prostě prodával i ty motory, co si odvezl ode mě, jo. Já říkám, tě, to si dělá srandu. No, tak jsem úplně zase nějak psal, že ať se nezlobí, ale že teda zákazník, co si prostě vzal tohleto zboží, takže chce k tomu vrátit i ten dvouhmotový setrvačník. No a že doufám, že mi teda jakoby nenechá v tom, abych já musel zaplatit 13 000 korun, jo. No a samozřejmě zase bez reakce. Nic. No, tak jsem pak pánovi ještě oznámil, že poslal jsem mu teda číslo účtu, ať mě pošle 13 000 korun do pondělka. Jinak je mi líto, ale který prostě se odebírám na policii nahlásit prostě podvod neboli krádež, nebo já nevím. No a teď jsem na cestě do města, jo. Samozřejmě vím, že jsem to měl zkontrolovat, co z toho sundal, že to tam prostě mělo i všecko. Měl jsem to ověřit, což jsem neudělal, protože jsem prostě blbec a lidem jsem vždycky věřil. Nicméně já jsem na tom bazoši prodával holej motor a nic jiného k tomu. A tak jsem mu to i prezentoval, takže pán to dobře viděl. Jsem mu říkal, pane, přijeďte v sobotu až po obědě, protože já musím zařídit dopoledne to sundání ty převodovky a ty kompletní spojky. Protože prostě prodávám holej motor. Načež on mě vlastně nabídl, že to z toho motoru sundá osobně, že to nic není. No tak já blbec jsem na to přistoupil, že? Takže teď se mi stalo tohleto. Já jsem to chtěl samozřejmě vyřešit po dobrým, jo. Ještě to blbec prodává na bazoši, jo. A navíc prostě ještě to tam vystaví s těma motorama. To je prostě mazec, jo. No, tak jsem tak nějak zvědavej. Jako moc se s tím asi neudělá. Každopádně je to poučení zase pro mě, že nemám být prostě blbec a mám prostě všechno sledovat. A on tam vlastně ještě pobíhal ten syn, malej, že jo. Támhle si hrál s tímhle, tady s tímhle, tak jsem koukal občas po něm taky. Takže v tomhle tom jako by nejsem úplně nevinně, no. Takže já teď jdu do města, potřebuju omejt auto, potřebuji si něco málo nakoupit, stavím se teda na té policii a uvidíme, no. Třeba mě řeknou, ať nedělám nějaký rozbroje, nebo že jsem si to měl zkontrolovat, jo.
jsem to nechtěl takhle, já jsem pána asi dvakrát varoval, že se prostě tohle to stane. Takže jsem nakonec opravdu zašel na oddělení v Trutnově. Ještě teda z jejich strany mu bylo telefonováno. Já říkám, no, jestli mu voláte bez čísla, to se ani nedivím, že to nebere. A ona říkala, ne, ne, voláno mu s číslem. A říkám, aha. Jako, nevím, no, třeba tam zrovna nešlo o podvod a třeba se stalo zrovna to, co mě tenkrát, když jsem vlastně prodával věci na Aukru a měl jsem úraz a z ničeho a ze dne na den prostě vypadnete nebo prostě z hodiny na hodinu ne, neděláte nic. No a taky mi tam chodili zprávy jako hajzle a to, tak ty nebudeš odpovídat, čekám na zboží. No, to bylo vlastně někdy v tom roce 2009 a já jsem tam potom vlastně, když jsem ležel na té pce, to jsem měl vlastně tu Nokia N95, tam už mě šlo odpovídat na maily a doma jsem odpovídal, jakože se mi stala nehoda, že ležím na jípce, tak ještě se mi jako omluvili, já říkám hned, jak to bude možný, tak vám to pošlu. A říkám, volali mu asi dvakrát, nebral to. Říkala, že to ještě zkusej a že pak prostě to předají jakoby kolegům v jeho místě bydliště, aby se ho předvolali k vysvětlení. No já jsem samozřejmě paní říkal, že říkám, ale tam je prostě fakt velká moje chyba, že jsem si to prostě neskontroloval, jo, co mi tam prostě z toho sundal a to. A ona říkala, no jo, no ale tak zrovna tak jako on si neměl brát něco, na čem jste nebyli dohodnutí, že jo. Takže uvidíme, no. A frčím domů a akorát se blíží čas oběda, takže na oběd a po obědě se musím vrhnout na práci. Takže se mějte fajn a čau.